Ahoj, děti! Na stránce nadepsané 9, plný obdelník, pokračujeme třetím cvičením. Tak prosím, přečtěte zadání. Přečti sloupce a počítej. Takže budeme počítat z paměti, takže si trošku zatrénujeme. Já tady pustím příklady, než se objeví výsledek, tak byste ho měli říct dřív, ano?

2 plus 7. 9. 9 minus 6. 3. Tak to by stačilo. No a nyní se pustíme tady do těch sloupečků. Já budu říkat příklady a vy se snažte říct výsledek dřív, než ho řeknu já. Ano. 5 plus 4.

5 minus 4, 1, 9 minus 6, 3. Teď udělám jenom oblouček a potom řeknu výsledek. 9, 8, Devět, čtyři stíháte, to jsem rád. Nula, šest, devět, pět. Tak pokud jste stíhali a počítali jste tak rychle, že váš výsledek zazněl dřív než můj, tak vám gratuluju. To už je docela dobrá rychlost. No a pokud někdo ještě nestíhal nebo dělal chyby, no tak nemám jinou hradu, než počítat, počítat, počítat.